Život v Horním Jiřetíně pro mě znamená v podstatě celý můj život, protože jsem se tady narodila, žiju tady od mala a je to prostě srdeční a citová záležitost, jakou si možná nikdo z nás nedokáže představit. Po tom impulzu, kterým byly ty limity, tak v Jiřetíně se začalo opravdu velmi rychle a ve velkém objemu obnovovat. Myslím si, že to je tak úžasný, krásný místo, aspoň zbytek toho místa, té krásné staré krajiny, co byla, že prostě tady chci žít a umřít. Když se řekne Horní Jiřetín, tak se mi vybaví především prostě začátek mého života. Přišli sem, moji prarodiče tady začali žít. Moji rodiče tady žili a já vlastně pokračuju v životě, jakoby, bych řekla, v jejich životě. V uplynulých letech se obnovilo velmi mnoho dříve opuštěných domů, které dnes slouží bydlení, dokonce i vlastně bývalé fabriky. Předěláváme na byty, protože ten zájem o byty je tam obrovský. Postavilo se tam za posledních asi 12 let zhruba 60 nových rodinných domů a staví se další desítky nových rodinných domů. Ten rozvoj je tam opravdu obrovský. Škola funguje perfektně, máme každý rok více a více dětí, což je velmi pozitivní pro budoucnost Horního Jiřetína. Když se řeknou doly, vybaví se mi obrácená krajina na ruby, žádný život, smrad, prach, hnus. Není to barevný jako příroda v lese. Když slyším doly, co se mi vybaví, žiju tady celý život a opravdu nemůžu říct, že by se mi vybavilo něco jiného než totální zkáza, devastace, likvidace prostě všeho možného, všeho živého i neživého. Více než 80 měst a obcí v Podkrušnohoří od války zbourali, aby vzniklo místo pro uhelné doly. Musí se hledat jiné cesty. Opravdu tady nedochází k poškozování krajiny, tady nedochází k pouhé devastaci, ale k totální likvidaci, k odstranění krajiny. Prostě, když si představíte, že v této malé oblasti zmizelo 350 km čtverečních krajiny zcela do hloubky 200, 300, 150 metrů prostě, tak to není devastace, to není poškození té krajiny, to je její odstranění. K tomu bych chtěl jenom říct, že se samozřejmě nejedná jenom o Jiřetín. Ty limity chrání zhruba 22 obcí a samozřejmě, že pokud by padnul Jiřetín, tak to bude lavina, která bude v nejbližších desetiletích znamenat likvidaci dalších mnoha a mnoha vesnic či částí, třeba vesnic nebo měst. No, svůj dům v Horním Jiřetíně bych určitě nechal. Už jenom vlastně z toho důvodu, že prostě je můj a nechce se mi začínat nikde znovu, ale Jiřetíně se mi líbí. To uhlí tady už je 20 milionů let a my jsme se tady narodili, my jsme se přece nemohli vybírat, jako kde se narodíme, a to neznamená, že když je tady uhlí, takže to tady budeme být méně rádi, nebo že prostě uhlí nám bude diktovat náš život, takže prostě je uhlí, tak se postaneme, utečeme, nebo já nevím, co si, jako zbytě, když je tady úplně městě. Lidi v Horním Jiřetíně v Černicích jsou poměrně hodně pevní ve svých názorech a nemění v naprosté většině. A to je samozřejmě výborné. Horní Jiřetín má obrovský potenciál. Myslím si, že to dokázala teď vlastně ta doba poslední, kdy bojoval nebo bojuje o svou existenci. Že se tady zvedla obrovská iniciativa prostě lidí, obrovská síla lidí, která tady začala působit na všechny strany. Lidi začali bojovat u své domovy. Máme infrastrukturu. Sem jezdí městský autobus. Je tady doktor, je tady zubař. Je tady škola. Jsem se musela v životě stěhovat už asi 5krát a opravdu úplně se vším všudy a vím, že teda to je strašný. To nemáte vůbec žádný kořeny. Horní Jiřetín pro mě znamená především domov a pro mě osobně domov je obrovská hodnota.